Do p... knockbackom. Já Dám už to jsem to čtyři. zapnula, jo? Aha, nemáte diamant. Čau tě, pucky. Diamant to máš. Že čau tě, pucky. To prostě UHC 3v3 s cukrkem a s lastkou. Dobrý den. Pucky, pucky, Čau. A teda sem naběhne nějaký pipíkle po nás. Ale. Počkej, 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 počkej. Chceš No, někoho není šarpnout mapu. tři s knockbackem? Já nie, dobře, tak. Ani. Je to Adept Strider, pojď. Protection 4, hezky, pěkně. Protection Unbreaking, 4. tak. Ne, mně se to zaseklo. Dobrý, dobrý. Oh! Teď ti někdo Protection šarpne z 4. knížku? Já. Výšku? To? Mě tam No. napadá druhá. Jo, pačí. Děkuju. A můžeme snížit? Tongolingolo, Ještě vidíš? golingo z flaše, glo, glo, glo. Presně tak. Zkusím tuto, mi tam padá celou můžem. Oh. Respiration, no Oh, ty bip, vole. bip. možno. To bude sranda zase. Neznižuju Jo, tě, hele, druhá bláho. šarpne Tak střih. nikdo neznižuje. A proč tam není 24? Já jsem taká šuška normálně, já jsem normálně, no. Co si? Čuška. Lebo to chce dva, počkej. Je protože je tady tuto. Jo, ale Jo. nemáš ještě ony. Ne, teď jsem je vyhodila na sebe. Jo, a je A tak tady tam je ztrátil. 26. Počkej, to není tímto. Ne, nech to tam. Proč máte toho levou? Jo, dobrý. Ty vole knockback, Oj, to si já děláš potřebujem proti. taky kukulínek. Fakt, A ty co ti kůžťo. nepadá, nebo co potřebuješ? Na helmu mi nic nepadá. Ani Mám mě. Protection 2 knížku, jestli chcete To někdo. nechci, pro boha. Tak si víš co? Ale nezničí mi to na 22. Tak Já si ji nechám, grado. protože mi padla druhá, že jo, a pospojím si to. No, ještě jeden, mám to. Počítám mi Už 20. idem. Proč si to sníš, já už jsem Že do jako tam tvá je Tak moc já jsem pípík. rychlá, To tvoje, já jsem pipik, já to, co dává kotva, když někdo nadává to. Od auta. Já jsem si místo Protection 3 dala na helmu Protection 1. Tak já se tu náhlím kvůli tomu, aby jsem měla 24, ona mi tam nic nedá. Prosím Už tam je pěkně. 18. No, To. nechci Uuu! 18. To je pokazený ten Tony. Nemáte navíc Jsi Marty? pokazené. Mám jedenáct. Jasný, že je pokazený, proč? Mám 10 jenom. To já vím, to kvůli tomuhle. Počkej, počkej, počkej. Já nemám meč. Já jsem ho vyhodila. No jo, to já jsem to hovorila. Tu je něco. No, tak, tak. Nemáte ještě šarpnou Dva strojku knockbacky. jednu? No, s Jo, tam knockbackem. jsou na zemi. Varty, tak začín. Děkuju. A kde je ten meč? Jo, mě je zle. Holvana, meč. Holvana. Tam. Holvana. Ty po jakém Není, rozpráváš, není. prosím tě? Já taky já nemám ho, nic. Já ho mám, že jo, už. Dáte mi anvilku. Však tu je na stromě. Jaj. Dobré, já to hrám po 100 rokoch, hej. Nekvíč. Nemáme prut? Alebo a jo, vlastně, vydrž, vydržaj. Držím. Vydržaj. Já nemám dost tyček, moment. Nemáte 16 levelů? Mám jeden. Mám 7. To si nechte, mám jo. pro vás darček. Pozem. Dajte mi, o ne, zlato, prosím. Děkujem. mám 3, no. A dám ti jabko teda. A dám ti tuto. Bo mám to 3 ti dám, zlaté. Tuto, tuto. Tu ten Děkujem, pipík, dobrá děla. Jsem se brala. Tu ten pipík, tady máš tu ty pipíky a jdeme už. Počkej. Nejdeme, pipík. protože já potřebuji spojit ty meče. Však si to spojíš potom. Jo, já chcem šartnout z pečku. Pucky z ryby. Dobrá, můžeme. Můžeme. Jo. Ty kokos 20 lidí tu je, no. Se musím podívat na ty moje křídla nový, to je úžasný.
A když skáčeš, tak oni, se to, jako když letíš. Není. Aha. Kotva amatér. Já! Já jsem se na sebe koukala, víš? Taky nemám depa. Já tam nejdem, já nemám depstrondera. Máš depstrondera, já mám. Já se tady porozhlídnu. To vidí, koukej. Autistka. Tady nikdo není. Ale ty čo za cůru? Co je tamhle? Nic. Voda. Dobrý deň. Nikdo tu není. Holky, byste se ale měli taky vykoupat. Smrtíte. Možná byli ve vodě. A cukrík nemůže, cukrík by se rozpustila. Mm-hmm. A ty si musíš umýt tu masku. Parej. Jakou? To já je. Matě. Mm-hmm. Už. Já jsem kámen. Kde? Jo, tak jsem si pozrela ten film. Tu pipík. Ale on je hore. To je dačo. Nemáte vajce? Nemám vajce. Od slibu, on má zhulený skin. A má tam postavený pipík. Nějaký Skybase ve tvaru pipíku. Vidíš? Čau. Nadar. Drží potku, takže si je ještě nevypíl. Jdeme tam. A tu je tak topa moc! Já to nemám vypíté. Jo, pí. Pijem. Tak. Pojďme jich bátit. Jedna ve jedna, žiadne. Nepíš mu nic, ani. Ne, on to je hodnej náhodou. Hej, není. To není to pipík, ten je hodnej na mě. To je pipík. Teda aspoň na mě vždycky je hodnej. Co tu stává za mosty? On má depstrondera. Tu jsou další za nami, Ojoj, čoromoro za nami. Katva, nechla. Pojď preč. Počkej. Co to věci? Satan, choď do pikla. No, počkejte na mě. Tu je nějaký PVP adres. Já jsem tam nechala ty věci, ale to je škoda. Hello, boy. A že, já jsem si myslela, že jsem retapilena. Sharpne 4, je dole. Protection 4, nice. Jde. Jo, prepáč, Monty, ale budeš ve videu, jo? Zdravej, Montyho. Kde jste vypindy? Dobré, ty. Frajerka. Tak ty věc. To mi vyřešlo. Kdo by ho vyhrál, já jsem vedla něj, ale... Depstrinder 2 měl. Oh, měl všechno Protection 4, kromě bot. Na. Kyňo. Na ten. Já chcem to. Aha, Depstrinder 2. No, měl dvojku jenom. A měl Sharpne 4, ale mě to čistu? Asi nevyndě. Ne. Já mám jeden level, takže... Aha, 17, no, tak nic. Pipík dva já. Kde jsi zase? Rýzek. Pivo. Dáme si rýzek. Rýzek? Tak ale domů. Hoši. Dobré, už mi odchází hlas, fajn. A měl enchantovaný prut, mám to já. Potřebujeme 18 levelů. Ona si tam spája, chápeš? Rýzek. Idem. Kde k tobě směrem, Rýzek? Maťo. No, Losko. Kde? Tu. Já jsem jeho hodil. Ty vole. Jde a ona ho, já mám 3 asisty. O, jaké malé ty. 2 hours later. Čistý? Jo, nemáte šipy? Ne. Protection 4 boty, Protection 4 gatě mám u sebe. Chcete někdo? Mm-mm. Jebat, vyhazuju. A mám ty name tagy pořád, na? Musíme najít ovečky. Tady je jeden. Já potřebujem... Nem si ho. Tak. Ticho. On mal depstrondera? Tačím jeden neměl. Level, na to by som si pomenovala meč. Ne. Asi dva nejvíc to chce. A máte oni? Anti jsou zabíjat nemám, udělám. Tu je nějaký huluj kuluj. Tak neudělám. A každý tě na huluj kuluj, já chcem pucku. Pucku? Do pitu. No. Bože. No, nevím, ty máš vidiny. Tak ale ho vidím na minimapu. A kdy? Mapu. A, na minimapu. Tu je. Nie? Ty a, mám halušky. Někdo střelil po nás. Jo, ona se bije. Tady. Počkej, jdeme jeho vyžrat. Vyžrali jsme mě. Není. Však já vím, že já jsem ho zabudl, však v pohodě. Dáte mi anvil. Hele, to bylo nějaký rychlý, ne? Už je jenom jeden týpek a tři... Dva já.
nekryč. Desi, desi, desi. Halo, pomoc. Hej, jakože, čo je to tu za gangbang? Jebo. Pomoc. Idem, idem. Bež. Počuj ma ty. Hej, pomoc. Pojď. Já nevím, kde jste, já nemám daný ten pojebanej. Dobrá, já si musím dát jablko. Dobrý. Bože, babi. Normálně mám stresy v bruchu. To čo bylo? Ten mi dal takový kombo, že jsem vůbec nevěděla, která bije, vole. No. Ten Honzik písal, že nás dá jak nic a dala jsem ho já jak nic. No vidíš, a pak, že to neumíš. Neumím, vole, já už jsem v tom kľavá. A on je tady. Čau, pipí. Kamo, akože já potřebujem šip. Šip? Šip, já mám. Pýtam se, 10 minut máte šipy? Nie. Sorry. No. Mám jeden level už. Můžem ho zabít, dajte mi prosím vás oni. Hej, já mám jeden kill. Dobrý, jo? Já ho chcem zabít puckou. Kotvou. daj mi anvil. Dobré, já ti udělám teda. No. Já se s tím border izmírně vidím ani holý... Holý pipík? To přesně. Natáčíme. Aha, sorry. Trafil jsem, Fauci. Proč si hovorím v mužském rodě? Co? Ha, vyjde mi to! Ježíš, jaká šťastná. Půjč mi ten... Posledných dvou lidí. Půjč mi ten luk, prosím. Půjč mi ho. Pozri, teraz zůstane. Tak možná nic. Mám pucku. Jeden je můj, prosím. Posledný je můj. Zabijem ho, pucku. Prosím. Ale on je moc vysoko. Jo, díra. Vždy bohdr. A se staví vejš a vejš, prečo? Prečo to robíš, pipík? A ještě dává ten, ne? To je blázen. Ještě dost minuty. Já, někdo mi píše, proč mě furt někdo otravuje, když zapnu to tok? Zahoď ten telefon v okno. Koukejte na ty moje křídlo, to je prostě hustý. Dobrý, ještě, že mám feather falling. Vidím typka! Já ho vidím. Já ho jdem zabít. Nalejko tvého. Bá, co robím? Je. Pojď, já mám, to... To je. Já mám potky na minutu už jenom, aha. No pojď, zabij si ho. Pojď sem, ťuťu. Co za menzo? A to jakože co za menzec? To je mato, zhoříš. Yes. Dva kily, hurá. A já mám 2 kily, 4 asisty. Ej jo, já mám 2-1, no. Ej jo. Já mám 2 v jednom. Ten čo tam stává? Nevím. Tu se pozrieš. 1v1. Počkej, to jsem moc užalil ještě. 3v1, tak. Ne, já ho chcem zabít puckou. Tak počkej, co to? Tu je lo. Bucket ne. Třeba to bucket ne, nebucket ne. Border. Zabije se. Naruš to bucket ne. Do prdele mu střelím. Pojď. A mě dojdu potom. Joj, on má taky. Mě dojdu potky. Yes. Padá. Ty jsi ho prečo zabil, já jsem ho, jemu ujela noha. Já jsem mala potky. Jo. Ale já jsem mala až 12 vartov. Jebek. Ach jo. Lobby 11. Plus. Nejme. Brže tě zabila. Já jsem ho nezabila, jemu ujela noha. Za to já nemůžu. Já jsem po něm střílela, on chtěl po mně vystřelit. Co to bude? Hej, Makarena. A ujela mu noha, hej, Makarena. Tak čau, pau. Už to nebudu dál komentovat. Čau tě, pucky.